Takže ještě jednou vás zdravím. Polovina toho nutného počtu. A Pavel Kavere už 6. Jemu hráči. Krásná práce. Naprosto dokonalé. Nejkrásnější výměna v koncovce. Stůl míčky, podlahu. Určitě 100%. Předpokládám, že Košťálu výkon postupně půjde nahoru. No a tenhle ten balón nekdo na... Vždycky se teď to říkal Jakub Seibert, jakoby trošku neúplně 100% koncentrace. Jo. Košťálovi, takže řekl bych, že to je i trochu zlepšenou hrou Vozického. Ten momentální průběh to, že vede, že... Kolužní se do toho opředím forehandem, respektive nejenom forehandem i backhandem, tak jsou skutečně velmi ostré údery a negativní situaci v druhém setu. Kolužní vede 8-4. Nebo to bylo, ale to šlo úplně do sítky. Se štěstím teď. Seibert měl přesně nastavenou a vrátil to ještě rychleji zpátky. Jo, tak to bylo. Čtyři, takže myslím si, že samozřejmě hraje s tím tlakem, ale on je tolik zkušený za ty roky, že s tím určitě problém nemá. Jo!